Tomi, jak jsi dostal do Hradiště? No, to je strašně jednoduchý. Já se znám dobře se Švancem. Bavili jsme se o tom, já vím, že Švanci má rád takovýhle ty fotbalky, ty ocelový. No a samozřejmě mám rád tenhle ten kraj, tak a obzvlášť Hradiště, no tak mě to napadlo a říkám, jo, tak to půjdu zkusit. Ty umíš hrát ocel? No tak já myslím, že to zvládnu, že uvidím, no a jako já se na to strašně těším. A... Počkej, co zvládneš, ty budeš hrát snad proti Slavii? No samozřejmě. Tento pátek? No jasně. Tak to je obrovská pozvánka pro diváky. Já se na to těším, no já tímhle samozřejmě chci pozvat i diváky, aby přišli v hojném počtu a obzvlášť, že to ze Slavii, tak já se na to strašně těším. Tak to je velká paranda. No. Díky za tvůj čas a na pátek se všichni těšíme. Já děkuju. Čau. Mějte se hezky, čau. Co se týče Sparty, k tomu se musím vrátit aspoň. Něco bylo velice složité, navíc jsme pak dostávali jeden gol. Když jsme to zastavili ten druhý až druhý poločas, je dobře, jenom pro nás samotné, že jsme se přesvědčili, že by to ano, pokoušeli jsme se o to už ze začátku, ale mělo to jeden. Romane, mám to rozumět tak, že budeš hájit Bardu Bazuki? Tak zatím není nic jisté, ale tak pane Stigně volá, to zkusím a uvidíme, no, ještě zatím nic není jasné. Ty starovněš tak za Hradiště? No, já vím, zní to divně, ale tak... Pořád tak, je to divné? Současně divně pro mě, ale tak jako tak, kvalita už je pryč. Nenávratně pryč. Dobré, díky za tvůj čas, budeš pokračovat v tréninku, jasné, ahoj. Jasné, díky, ahoj.